Jsi připravená na svůj nový byt? Jo, Tak se na ně podívám. řekni, že v něm nebudou bomby. Co by tam dělali bomby? Proč bych tam dával bomby? Ne? Já jsem se ti s tím tady stavěl, a proč bych ti tam dával bomby? Luci, přečti si to, jo? Přečti to. Ty to přečti, jo? Tady bydlí Lucinka. Tento dům jí z lásky postavil brácha. Páčkou otevřeš. Jo? Tak to otevřeme. Jo? To funguje na páčku. Tak si pojď sednout. Můžeš si projnout vnitřek, jo? Otevři si to, pozor, hlavně nic tady nezmáčkni. Otevři si páčku, běž dovnitř. No, ještě, ne, nemůžeš to zavřít. Právě, počkej. Tady za tu páčku dveře zavřeš. Já jsem to tady propojil kablíkem. S dveřma, protože ono to je mrtěna, nic se to nejde zavírat zvenku. To nemá smysl. Tak si zavři dveře. Počkej. Patba. Byl to pěkný dům. Vidíš ten krásný dar z lásky od brášky?